Ahoj lidičky, po dnešní debatě na Facebooku se musím k tomu bohužel vyjádřit jednou provždy, protože už mě to fakt nebaví. Milí příznivci Tesly, mě Tesla neoslovila, nelíbí se mi. Je to technologická hračka na kolech, která z většiny vypadá jako kuchyňská linka s tabletem. Tak to pro mě je. Jiný to nebude. A když máte ty auta tak skvělý a tak úžasný a tak bezchybný, jo, tak proč si pořád honíte ego na koncernovém autě, jako je Škoda Enyaq? Když pořád to schazujete, jak je to auto úplně na hovno, tak proč radši nedržíte hubu? A bude to tak lepší. Pak můžete říkat, ty vole, my máme úroveň. My se nemusíme tahat o to, co je lepší, protože my jsme lepší. Sorry, jste fakt blázni.